Čau, já jsem Teta a tohle je... Čau, já jsem Caj. A máme pro vás takový nový pořád. Je to trošku trapárna. Ne, trošku, jakože víc trapárna, ne? Čau, jsi schopná. No, vidíte, tak jako a teď to začíná. Jo, Cajta se zeptáme, čeho je schopný. Věřte tomu, že je schopný napálit do sloupu a do stromu, aniž by o tom věděl. Tohle neřeš, prosím, Jo, prasnu to na tebe. Ne, nenapál se do sloupu. Napálil. Kdy? Ještě bylo asi 10. Jinak jako já jsem fakt jeho teta. To bylo před 7 rokama. No a? Tě už ti říct, že před 7 rokama se napál do sloupu a ty tak já vytahuješ? Ano, teta. Nedělej reklamu. Product placement. Já ti dám product placement, nebudeme tady nikoho podporovat. Takže ti podporujeme tvůj počítač. Za prvý, já podporuju tebe. A za druhý, tohle je starý 14 let. Proč podporuješ mě? 15. Já podporuju tebe. To byla naše domluva. Teta, řekni mi, kdo štípnul týpka do prdele na staromáku, když jsem byl nedal si vzít stromečku a ty jsi přes něj neviděla. Ahoj týpku, co jsem tě štípala do tvého pozadí. Víš, my jsme se potřebovali prodrat dál. Já jsem trošku malá. Ale já myslím, že spousta lidí to jako chápe, občas mě pustěj. No a taky se občas stane, že jako na něco třeba koukám, na nějaký akce, tak občas skáču. Skáču, no. No. Já jsem radši víc oblečená, ale je to trošku nebezpečné. Jak pro koho? Já nevím, ty je nemáš. Já je mám. Ty vole, když paráš na zem. Ty vole, ty taky říkám královou. Když letíš a padáš na zem, zakopneš, padáš na zem, se o tom odrazíš zpátky na noze. Na rohách. To splácne. Víc bych neřešil. Když jdeš já spodu, tak si odbiju čumák. Ty no, nic, vlastně ty se odrazíš zpátky na hoře. Neodrazím, ale to je trošku jako brzdidlo. Co holky? A víš co, tak uděláme na tohle experiment. Já si stáhnu prsa. Ne! Počkej. A ty, ne, tobě uděláme prsa. Ne, počkej, to, u tohle... Učím tě pod prsenku a dáme ti tam prsa a zkusíme, jestli se odrazíš na zpátek. A dám ti do toho molitan. Má ti vystříhnout prsi molitan. Co je na to? Chcete to vidět? Ne, od tohle upustím a půjdem trochu někam jinam. Ne, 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 to vystříhnu, to vystříhnu. Ne, ne, schodíš to. Schodíš to, bacha na tu hlavu. Malý tetě, malý, nenápadný, tichý tetě, který nikde není vidět, teta, slyšet, nic. Pojďme se na tu kameru, opravdu si myslíš, že jsi malá? Takhle to je teda fakt jako reál, jo? A to nemám podpatky, jako fakt, kdybyste viděli. Nestoupej se na ty špičky! Dobře, no já se tady musím platit skoro po zemi, protože si tady pošli vozit. Ty můj malý chudáčko! Au! Tak to je no. Píšte se na další videa, které budou třeba Cajt pěstuje. Teda sousedí s Cajtovým pokojem. Je to trošku divný, ale my to zvládáme. Je to hodně divný, protože nemůžu usnout, protože to je furt tým. Já tě vidím. No, takhle to vypadá, že si Cajt může být spole. Moje bambule. Moje bambule. Au! Jo! Jau, děláš si prdě. Zmykám se po tvých larpových věcech. Jsi to užij. Ty zuklid. Nebudu tady surfovat. Vypadám se jako nějaká surfařka, já. Jau. Ty má, otev čelenku. Jau. Cunám pod prsenku, nedám ji na tebe. Neštrv. Ne. Neštrv. Nemač mě, ti říkám. Auk. Ty vole, já. Už je pokoj. To chystám se na Game Expo. Ano, do Bratislavy. Teta ne. Teta ne. Teta hlede, teta má jenom akci. Já tam budu s cosplayem na DayZ. Teta ne. Teta ne. Teta ne. Teta má jenom akci. Dávejte lajky. Dávejte odběry. Sdílejte. Naprosto. A nedávajte placidu. To nemůžeš nařídit. Já třeba ráda piano neumím a chtěla bych se naučit.
Jo. No, já bych ale chtěla bubnovat. Na piano. Ne, já si chci naučit. Sdílet. Sledovat. Lajkovat. Lajkovat, jasně, lajkovat. Odebírat. Odebírat. To je důležitý. A když tak se vidíte na Facebooku. A příště budeme mít green screen. Čau. Čau a zase příště. Kurva.